Čaute lidi, vítám vás u dalšího videa tady z Fortniteu. Dneska to je další díl Dusy pro Unreal a jsem tady se speciálním hostem Míšou. Čuste, čus. Mě pozývá Prep Player, nevím jak tebe. Je. A budou tam asi lidi dneska těžší hráči, ale protože má Diamond 1, já mám Platinu 3, takže asi vidíte, že to hraje častěji. Já nemám čas pořád natočit video, on nenatáčí. Co? Nemáš čas, já nemám čas. Ne, ale nemůžu natočit, dívej, natočím video, vydám ho, dívej, nemůžu udělat tohle. Natočím video, dám miniaturu, tak, vydá se to video, retro natočit další, vydá se to video, ne. Víš, proč jsem si dal pauzu, protože mám tu školu v přírodě, takže tak. Jo. To země je tak hladký. Dám emoci na to video potřebuji. A víš, co říkal Adam? Že jsi skončil. Skončil jsem. Jako já jsem to s ním natáčel, ale říkal jsem, že dám kámo pauzu do června. Například na let. Do června? Jako jo, no, vlastně tam bude do června. Vlastně tu zítra jedeš? Jasně. Do nové season. Prostě nové season a budu začínat. Nové season? Přijedeš. Kámo, já mám 2 měsíce na to díře. Tak je ti pod ruku? Tak, Hej, dělej. No nie. Nie. Takže Míšo, chtěl bych sem dát do května Diamond 1, jak jsi to dokázal? No, já do května Diamond 1. A do konce roku chci dát 100 odběratelů. Ale já si narozený. Jako moje video. Super. Padáme na kostelík. Tady ten nálepka prostě počítač. Tam si dáme fight s NPCčkem, dostaneme sniperku SMGčko, budou tam truhly. Jasný. To je jasný. Nestrácená. Dneska bych si chtěla aspoň zajít pro ten Diamond 1, jo. Jo, jasně. Já Platina 3, 17%, takže. Tryhardí. A žádnej rage quit, jo? Maximálně já, že můžu rozsekat židli, ne ty. Co? Cože? Já jsem letěl sem nahoru, protože tady, když někdo nepadal, to je v pohodě. No to je úplně. Kamo, já po dlouhý době vidím drum gunu. No, jak sej. No, drum gun, co asi. Já jsem myslel, že už to odstranili. Oh, jo. No. A snad v tom nebudou věci jako lama. Počkej na mě, já chci vidět to otevíráš. Tak. Co tam je všechno? Baránky. Jdeme. Já si pamatuju můj první díl, jak jsem spadnul tam.
Něco spadnul na ten kostelík a šel jsem na ten most. A teď chodím tudma. Jo, ale tady to je dobrý, jakože... To jo, ale chodil jsem na můj most, no. Mám to zmatrané, musím... A pak jsem šel tomu trezoru, no. Tady víš, že to tady je. Jo, vím, jsem tam vidím. Tyci! Já jsem mrtvý, mi šel dozad. GG. Oni mají ještě jen tisíčka. Pickaxe? Budeš na pickaxe, no ty hade. No, ne, pickaxe, no GG. A dej to. Tady bys mi zemřel. No ty tam jsou, já hej, ty si všichni myslíš, že jsou, dobré, 0. Takže s těma koučastinama si myslíš, že jsou úplně nejlepší. Všichni mají koučastiny, všichni. Staré, to jako kdyby jsem tady přišel, mám 900 výbačů, nemůžu si koupit žádný koučastin, ale to je jedno. Prostě nevím, vezmu si tady softé elektropál a to je jedno. Lidi, daří se mi líp než předtím a to jsem... Já jsem zvyklý. Já jo, protože tam se naludím a nepotřebuji, netřeba zemřít. Já mám rád ze začátku chaos, já mám rád... Ale čím já dostanu více damage, tak tím já více budu do mínusu. No to mi je jasný. No tak, proto asi pade na tyto malé lokace, ne? Ne, ale já jsem třeba si řekl z Railway, získal Diamond, vypadal z Railway a... A lidi dneska nám vrátit, a my nemáte, si kupujte. Podle mě stejně zase za 5 let vrátí. Jestli bude ještě existovat vůbec Fortnite, tady jo. Já mu ukážu tady. Počkej, on nemá že Lego verzi? GG. No, dejte mu Lego verzi. Tak lidi, může se ještě Ditovi vrátit? Dokud nebude mít Lego verzi, tak se může Ditovi vrátit. Protože co to má... Až bude mít Lego verzi, tak se vrátí na 100%. Tak až ho updateou, no tak konečně to vyšlo, Kubo. Co? Jo! No nazdar. Bunk. Moje rychlé ryty. GG. Neflexuj. No to znič. To vypadá, jako kdyby ho zabil. Protože on... A to je malá lokace. Kámo, on ho pickaxnul a on to lívnul a to vypadá, jako kdyby zemřel. Kdyby ho zabil. Kámo, no? Kámo, to je chaos. Ne. To je u mě mínus. To je jasný mínus. Neumí už po mě střílet. Jedu. Jeď. Ne, nejdu pohoda, ani náhodou. Jeď. Ajaj. Je v tom autě, už není. Kde on je? Dobré no, a já jsem šel mrtvej. Já jsem mrtvý! Říkám, ne, já se půjdu do minusu. Tam on tož na to. Pojďme padat na ten kostel, nejlepší lokace.
Takže lidi, dej ready. Nemluv zprost. Takže dej ready, Míšo. Míšo, dej ready. Já jsem. Aha. já jsem se díval do Battle Passu. Teď mě teď nejvíc štve, že když dáš level 200, tak pak se ti neukazují hvězdičky. Já bych chtěl ty hvězdičky sbírat, i když mám level 200. Míšo, dneska jsou ty quest revanche za 7 hodin. Dneska jsou ty quest revanche za 7 hodin. Ale se balím na školu v přírodě a já takovou kamínky jen 7, ale co to bude? Já nevím, jaký tam bude, to je ten styl, jak byl teď na toho Kerberu se ohnívej, a teď tam bude nějaký jiný. Kámo, já už tam vidím, kámo, tam bude Afrodita. Ještě vidím, jak Kerber má. Já bych jsem chtěl Poseidona. Poseidon má jen 3 styly, to je málo. Nebo nevím, nebo kdo má málo stylů, já nevím. Poseidon. Hades. Hades má hodně. Ale prostě to Poseidona dejte, nebo já nevím, co tam dejte. Ne, to neví, jo, vyšlo to. Dělej. Musí to být u všech. Ne, dělejte. I'm doing. No, takže to dobře rozsekali. Padáme na kostelík. Já jsem šel teď kvůli tobě. Minus 8. Ale já jsem dostal takovej damage. Jo, no, tady jsem padal ve videích. No, tam to znám. Tady nikdo nepadá, to tak v pohodě, tady máš. Waterbreak? Nech mi to, ty jsi měl tam tu druhu. Ale já potřebuji. Nechal jsem aktiv pravovnici modrou za waterbreak. Díky. Já hořím. Já vím, to autíčko tam je pořád. To bylo jak na videu. No těžím. Tento strom jsem rád těžil. Těžím. Já jsem Jake Paul. Tahle přijede na zápas Michael proti Michael Tysonovi. No? Pamatuju se, Jake Paul přijel na tanku, tady přijede čím? Raketou. Nebo čím? Lidi nevíte, čím by mohl přijet Jake Paul? Raketou, ten naposled tady předtím přijel s tankem na zápas, ten by teď mohl přijet raketou, ne? Ani nechci příště radši vidět, příště radši ani nechci vidět, kde přišel na ten tank, ale ok. Skončil. Já vím, tady jsou truhly vlastně, jsem mě zapomněl. Počkej, potřebuji truhly. Počkej, co? Kde je ta loď? Já jsem zapomněl. Co? Ne, počkej. Aha, ona tam. Jsem prošel. O, to není čestka, GG. Tam je loď! Už běžím, kamaráda. Loď. To je úplně loď obrovská, je větší než já.
Tam bude chaos, tam já nemůžu. No, já tam však nejdu, to mohu vejít. Jedem. Tak se nebojím. Já už jdu. A taky s sniperkou. To kámo, prostě miluju sniper. Jakože prostě. Vidíš? Už teďka vyhrajeme, kámo. A proto nic. Ano, to chci vidět, to. Ej, dívej, už jsme v 16. minutě a kámo, šel jsem do minus a mám 9% a měl jsem 17, šel jsem do minus 8, no. Tady co zatím. A tam máš to, cápka. No, nebo HD se myslíš. Jo, já ji vidím. Jo, má crack. Má crack. Aha, má crack. Ne. Já žiju. Jo, u mě. Zdrha. Semínu, dáme to, co, byla přechodu dole. Lidi, toto pro dnešek bude všechno a zatím čau.